Klikni. Sem. Klikni třeba tam. Na to sluníčko. A nahoru nad tím sluníčkem. Na tu oslavu. Tak, dobrý. Tady. Tady. Teď se vrať zase tam tím. Tak a zkus si tam dole tuštička přidat. Dostala jsem medvěda. Enter. Vykřičník. Enter. Tak a teďko fotka nahoře vpravo. Sorry. Photo library. Toho médiu. Tam. Kde? Jo, tady. Tak a odháčkni to. A teď si to prohlídnu.